Ahoj všichni, tady je Solomon a vítejte u první speed challenge, kde si vycraftíme crafting table. Tak jdeme na to, jsme v hardcore módu. Tak jo, jdeme. Ke stromu. Vytěžím dřevo, crafting table. A je to! Haha! No nic, doufám, že se vám tohle video líbilo. Jmenuji se Solomon a zase někdy na viděnou. A berte to spíš jako vtip.